Tak to dopadne ten, kdo napíše žádost o práci normální propiskou. O práci. Přišlu to tady. Ta propiska mě pomohla, že? AP trofy, nejlepší propiska. Vlastní kancelář, mám vlastní pokladničku. Jo. A tak to dopadne, tedy budete AP psát trofy. Žádost s propiskou AP profi. AP profi, ta nejlepší propiska na trhu. Kvalita od firmy Repsport.